Dívej se. Mladý judista Honza Němeček oslavil v neděli teprve své 13. narozeniny, ale sportovní kariéru za sebou má již hodně bohatou. A to nejen v judu. Svou školu reprezentuje také v atletice, florbalu a mimo to jezdí rád na kole, koloběžce a longboardu. Neméně široká je i jeho mimosportovní paleta zájmů, turistika, astronomie, fyzika a také chodí do dramaťáku. Pokud jde o judo, Honza trénuje pravidelně od svých 5 let. Ano, tohle je jeho první kimono. A tohle je jeho první turnaj v roce 2009. Ovšem do její historie podívejme se na rok 2015, za který je Honza nominován. Získal mnoho zlatých a stříbrných medailí z tuzemských soutěží, ale i ze závodů v Rakousku, Polsku nebo Slovensku. Změřil tak síly se soupeři ze všech koutů Evropy. To, co právě sledujete, je Honzovo vítězství nad soupeřem z Izraele. Tím nejcennějším je získání titulu Přeborník České republiky 2015 v judu v hmotnosti do 42 kg, který získal na přebor České republiky v Ostravě. Honza je členem sportovních klubů policie, oddíl juda a starají se o něj trenéři Michal Halaška a Richard Kaličák. Jan Němeček. A Honzu máme tady, Honziku, ty kluku, pojď za náma, ale neber se s náma, kdybys nás přebral. Já poprosím i styčné asistentky, aby našim předávajícím přinesli řadu cen. Ahoj Jeníčku, tak postav se vedle pana primátora, když se ti to takhle poštěstí. Výborně, tak spousta cen a já je přečtu, že jo. Město Zlín dnes večer všem oceněným věnovalo trofej a další hodnotné ceny. Společnost Fly United sportovní hodinky, vytasaná